Čauky, mělky, honky, tankery. Zajímá se Diaražem? Čauky, mělky, honky, tankery. Je. Čau, čau. Zajímá se Diaražem? Takže pohonička. Pohonežes. Jsem zastali o nějaký další videa. A v tomto videu zase budu povídat všechno možné. Protože mi to moc baví. No tak co se týče tracku jako ohledně alba, tak to zatím pokračuje tak nějak bez problémů. Bez problémů, prostě pokračuji už tvoření. Budu schádat dneska asi nějaký další tracky. Takže to bude asi hodně v pohy. S nějakýma těma dalšíma trackama a tak. To bude hodně dobrý. Já se na nějaký ty další tracky zase těším, protože se těším, že budu zase tvořit. Já tvořím rád. Protože je to fajn. Rád tvořím. Rád tvořím, protože je to skvělý. Takže paráda. No, tak ono to nemá chybu, no, to tvoření. Já rád tvořím hudbu. Schádal jsem včera track právě. Včera jsem schádal track, takže to byla pohodička. Vlastně trackem to je. To bylo fakt parádní. No, ten track neměl chybu. No, tak možná budu zas nahrávat nějaký video, jak hraju nějakou hru. To je jako taky možnost. Kdybych něco takového zase podnikl. Takže by to mohlo být dobrý. No určitě budu zase natáčet nějaký video. Třeba jako zase ze streetu. Kdybych natáčel zase nějaký video ze streetu. Jak jsem na streetu, tak to bych možná taky natáčel. To by mohlo být hodně fajn. Nejspíš. Nějaký videjko ze streetu hezky. To by byl mazec. Takže to bych třeba natáčel. Tady mám svoje tričko. Tady je tričko od Sepultury. To je tady takhle s tím Arizem. Arizem. Takhle co vypadá, no. To tričko. Takže pohodička. Tady jsem na krku mám granát. Je. Takže pojďme.